Začíná region s datem 11. června. Jsme rádi, že se díváte. Na Stráních nad Rožnovem vzniká nový areál Valašského muzea v přírodě. Takzvaná kolbiska zaměřená na pastevectví a salašnictví budou největším areálem skanzenu. Muzejníci už teď restaurují první přenesené stavby. Dřevěné městečko, Valašská dědina a Mlýnská dolina. Ke třem areálům Rožnovského skanzenu přibude další. Otevřen by mohl být za 4 roky. Bude to největší areál, který bude nad Valašskou dědinou. Bude prezentovat pastevictví, jak se vyháněly ovce vlastně na celé léto do hory. Budeme tam mít hájovnu z Valašské Bystřice, kterou už máme přestěhovanou. Potom tam budeme mít velkou panskou salaš, kde se zháněly a vlastně schovávaly ovce. Potom tam budeme mít spoustu malých koryt a usedlosti, které už máme svezené z dřívějška ve Valašském muzeu. Do míst pod Jurkovičovou rozhlednou svezou muzejníci budovy nejen z Valašska, ale také z Těšínska a Frýdecka. A areál kolibiska má být stejně jako ostatní části muzea živý. Budou tam zvířata, budou tam ovce, bude tam vlastně prezentováno to pastevectví, tak jak to dříve bývalo, že hospodáři vlastně vyhnali do hory ovce na celé leto. Bude to spíš takový areál pro takový turistický, protože návštěvník bude muset vyjít celou Valašskou dědinu pěšky, jo, a bude to spíš pro takové ty turisty. Už teď pracují řemeslníci na kopci nad Valašskou dědinou na opravách některých historických objektů, které budou v novém areálu stát. Jak taková oprava přeneseného poškozeného objektu vypadá, si mohli prohlédnout i návštěvníci během dne otevřených muzeí. V kryté hale se pracuje na rekonstrukci přeneseného chlévku z Nového Horozenkova, starého více než 120 let. Tak to ten objekt jsme vlastně na nějaké hoře jsme zachraňovali, vlastně museli jsme ho označit, přesně do těch plánů, že je označit těma cedulkama toto a museli jsme ho jako ručně, nebyla tam možnost nějaké techniky, bylo to v hoře, říkám, takže jsme to museli převést tady, no a ogaři to tady se snaží jako zrekonstruovat do té podoby, tak jak to bylo asi původně. Při opravě objektu používají staré technologie a nářadí. Poškozené části jsou obnoveny a staré také zbaveny dřevokazného hmyzu. Nový areál kolibiska by měl být hotov do roku 2023. S nápadem rozšířit takto muzeum přišel už před více než 40 lety tehdejší ředitel Jaroslav Štika. Každý večer v týdnu jiná hraná pohádka pro děti i dospělé. To jsou večerníčky na kamenech, které i letos pořádala Rožnovská knihovna. Pondělí patřilo pražskému divadlu Buchty a loutky s norskou pohádkou. Přijít se podívat na divadelní pohádku hranou v altánu Brasserie nebo přímo za knihovnou. Takovou možnost nabídli dětem i dospělým i letos knihovníci v Rožnově pod Radhoštěm v rámci týdenních večerníčků na kamenech. Večerníčky už pořádáme tradičně, více než určitě 10 let to bude. Chceme tím podporovat dětské čtenářství, aby se děti v knihovně nejenom něco přečetli pěkného, ale hlavně, aby se nenudili. Takže aby je to tady bavilo a rádi sem chodili. Určitě to je o spojení těch dětí a rodičů, protože přes děti se snadno nalákají i rodiče do té knihovny a všechno sem patří. První večer týdenního programu patřil pražskému divadlu Buchty a loutky s norskou pohádkou. Je to samozřejmě o lásce. Ze začátku to vypadá spíš jako zrada na rodičích, že dívka odejde s medvědem na jeho hrad, to je taková typická norská záležitost, odejde a neví se ale, že ten medvěd je zakletej princ. Ukaž, maminku, dáme si, tak holky, dobrou chuť. Tak my jsme přišli celá rodinka a chodíme pravidelně vlastně už 3 roky a jdeme se podívat, že? I když se stydíme, no, někdy. Přišli jsme s dcerkama, protože jsme byli loni na jedné pohádce a moc se jim to líbilo, tak jsme říkali, že letos, pokud nám to počasí dovolí, takže to zkusíme znova. Protože máme velké očekávání, že jo, holky? A návštěvníci si mohli nakoupit i dětské knížky za symbolické ceny. Na každý večer od pondělí do pátku byla připravena jiná hraná pohádka v podání herců z celé republiky. Děti i dospělí tak mohli vidět například večerníček divadla Scéna s kuřimi nebo pohádku o šípkové ružence s Vítou Marčíkem, který přijel od Českých Budějovic. Už po páté slavili děti ve Frenštátě pod Radhoštěm svůj den ve společnosti seniorů. V areálu domova Hortenzie byl připraven program plný her a děti také malovali své vzkazy starším obyvatelům domova. Den dětí ve Frenštátě pod Radhoštěm také letos propojil svět nejmenších se seniory. Program probíhal na zahradě a v okolí domova Hortenzie. Dnů dětí se pořádá všude mnoho, ale náš den dětí v domově seniorů
Neslyšel jsem o ničem takovém, že by se něco takového nejenom v okolí, ale snad ani u nás v republice dělo. Pro děti bylo připraveno několik stanovišť se zábavou a plněním netradičních úkolů. O návštěvníky se staralo i 16 pracovníků a externistů Centra volného času Astra. Ti přichystali na letošek i jednu novinku, tvořivou dílnu, ve které vznikaly osobní vzkazy na památku. Děti dostanou speciální malířské plátno, na které nakreslí vzkaz dědečkům a babičkám, kteří žijí tady v domově Hortenzie. Je to vždycky personifikované, vyberou si jednoho dědečka, jednoho babičku, nebo pokud znají někoho tady z Hortenzie, tak si vyberou a pro ně speciálně věnován tenhle ten obrázek. Některé jsou se jménem, některé ne, některé jsou podpisy na zadní straně, protože to je věnování osobní, protože to člověka přímo znají. Je to tu dobré a je tu spousta soutěží. A co se chystáš dělat teď? Malovat nějaký obrázek. A za obyvateli domova Hortenzie přišli i jejich vnuci, pravnuci a další příbuzní. Pěkně to udělali pro ty děti, takové ty ostrůvky a takové jednoduché všelijaké výhry. Moc se mi to líbilo pro ty malé děti. Ne, víš, je to smrtelné. A během odpoledne se střídali účinkující i na pódiu. Pohádku o Budulínkovi a Myšce Klárce a Veverce Terce předvedly herečky divadla Ententýky. Frenštátský dětský den se v areálu domova Hortenzie uskutečnil už po páté. Muzejní noc v Zubří nabídla letos dětem i dospělým cestu do pravěku. A ve výjimečných večerních hodinách byla otevřena i výstava v galerii na Petrohradě, nazvaná Jak jsme vyrůstali, věnovaná nejen dobovým hračkám a hrám. V Zubří už po třetí uspořádali muzejní noc, letos v duchu cesty do pravěku. Stejnojmenný film Karla Zemana v nové digitalizované podobě se promítal ve vzdělávací místnosti Jana Koláčka. Živo bylo na zahradě muzea. Inspirovali jsme se městy vlastně v okolí, které tady tuto akci pořádají každým rokem a rozhodli jsme se, že letos uspořádáme něco většího i u nás. Co lidem taková muzejní noc dává? Já si myslím, že vzdělání. Doplníme vlastně to, co se ty děti většinou ve školách nedozví v dějepise. Přichystány byly pravěké tvořivé dílny, možnost vyzkoušet si práce pravěkého člověka nebo se dozvědět něco o práci archeologů. Tady můžeme vidět keramiku, kterou mám půjčenou z Jižní Moravy. Je to skutečná pravěká keramika, jsou to nálezy z mladší doby kamenné, čili zhruba 7000 let před naší dobou. Na tomto stole bych chtěl představit, jak vypadají skutečné archeologické nálezy a co vlastně jako archeologové nacházíme a s čím pracujeme. Děti si mohly také napsat na kámen své jméno starogermánským runovým písmem nebo si vyzkoušet, jak těžké bylo namlít mouku ručně mezi dvěma kameny. Muzeum bylo otevřeno až do 10. hodiny večer, stejně tak jako galerie na Petrohradě, která nabízí výstavu Jak jsme vyrůstali. A je to vzpomínka vlastně na to naše dětství. Na hračky nejrůznější, které jsme měli, i když jich nebylo moc, tak přesto jsme měli nějakou tu svoji ikonickou panenku, stavebnici, auto. Všecko to je instalované tady do té výstavy. A doplněna je i dobovými fotografiemi. Na všech jsou lidé ze Zubří, kteří se tak ke vzniku výstavy přidali a někteří zapůjčili i exponáty k vystavení. Máme tady exponát, který byl v 50. letech věnován rodině a dneska už se na tom houpe třetí generace. Návštěvníci si mohou přímo v galerii také zahrát kuličky nebo zaskákat panáka. Výstava v Zuberské galerii Petrohrad, nazvaná Jak jsme vyrůstali, bude k vidění do neděle 23. června a vstupné na ní je dobrovolné. Fotbalisté Rožnova v posledním domácím zápase sezóny porazili Kelč. O své výhře rozhodli už v prvním poločase, v němž skorovali Seidl a Ondruch. Fotbalisté Rožnova hrají v modrých dresech, hostili ve 26. kole první A třídy Kelč. První větší šanci měl jejich soupeř. S přímým kopem Nováka si ale domácí golman Sekira snadno poradil. Další minuty už patřily Rožnovu. Nejprve se snažil Cehlík probít do 16 hostů, ale na její hranici byl zastaven. V 8. minutě pálil domácí kapitán Mičkal, jenže bránu Kelče minul. Tlak rožnovských fotbalistů pokračoval. Chvíli na to poslal Cehlík dopředu Kolaříka, který se pokusil prodloužit míč na nabíhajícího Seidla. Jeho centr byl ale příliš dlouhý.
17. minutě se Rožnov dočkal zaslouženého gólu. Při dalším rychlém protiútoku obešel Seidl vyběhnutého brankáře Klče Hrdličku a pohodlně poslal míč do sítě. V zápětí mohl radost domácí zvýšit Cahlík, jenže tentokrát Hrdlička své spoluhráče podržel a Cahlíkovou střelu vyrazil. Těsně před koncem této první půle ale upevnil vedení Rožnova Ondruh, který ve 44. minutě zvýšil jeho náskok. Ve druhém poločase už se skóre nezměnilo a tak Rožnov porazil Kelč 2-0. Byl to jeho poslední zápas na domácím hřišti. Sezónu zakončí utkáním v Brumově. Více už se do tohoto vydání regionu nevešlo. Příští zprávy vám přineseme ve čtvrtek. Hezký den.